Domaniko, dělaniko, dneska ta nejjednodušší a nejrychlejší polívka nebo polívkový krém, hráškový krém. Používám na to mražený hrášek, rozhodně nekupuju žádný ten, který bych vyloupávala, protože mně přijde strašně hořký, když to tady ten mražený je vždycky v té nejlepší formě mražený, takže je pak sladký a dobrý na chuť. Pak budu potřebovat bramboru, jednu velkou, mám velkou tak jako dlaň, sypu tak 250, možná i 300 gramů, česnek, cibuli, pepř, šlehačka, sůl. Tu bramboru tam mám proto, abych nemusela zahušťovat moukou. Já žádný krém nezahušťuju moukou, ale zahušťuju ho tak, že vlastně tam vařím zároveň s tou zeleninou tu bramboru a jakmile to rozmixu, ta brambora to vlastně zahustí. Takže jdeme na to. Jako první si potřebuji oloupat a nakrájet cibuli. Tak, česnek, dám si tak 3 stroužky. Oškrábu i bramboru. Teďka si teda nakrájím cibuli. Česnek si taky nakrájím. Tu bramboru samozřejmě musíme nakrájet taky na drobno, aby se brzo uvařila a ten hrášek se nevařil zbytečně dlouho. Na malé kostičky. Tak a jdeme se přesunout ke sporáku. Takže zapnu pod kotlem, naliju trošku oleje, na olej cibuli, na tu cibuli větší lžičku soli, pepř a trošku do sklovita orestuju. Tou cibuli se vůbec nemusíte krájet na drobno, protože to budete pak všechno stejně mixovat. Přidám česnek. Trošku ještě zarestuju, ne moc, nám ten česnek zbytečně nezhořkne. Teďka do toho šoupnu ty brambory. Promíchám a zaliju vodou tak, aby ty brambory byly potopeny. Přivedu k varu a budu vařit aspoň 5 minut, jo, aby ty brambory byly takový poloměkký, než tam půjdeme s tím hráškem. Já mám fakt celkem malý, tak nevím, no, do 10 minut, ale typu takový čas 7, aby byly fakt skoro měkký. A pak už budeme přidávat hrášek a budeme skoro u finiše. Tak, mám tam 6 minut a myslím si, že ty brambory jsou v pohodě. Takže šuptám s tím hráškem. Přidám ještě trochu vody, ale ne moc. Ať to pak nemáme extra vodový a dovaříme ještě dalších asi 5-7 minut, aby ty brambory byly už úplně hotový, ale zároveň, aby jsme tam právě ten hrášek netrápili milion let. Vypínám a jdeme mixovat. Předtím, než půjdu mixovat, tak si odeberu trochu té vody. Kdybychom ji náhodou měli moc, tak ať to fakt nemáme vodový. Takže já si vždycky prostě normálně odeberu, ale nevylívám ju. Nechávám si ju právě proto, kdyby jsme zase pro změnu to měli hustý moc, tak ať se nezbavujeme té chuti a nelijeme tam pak prázdnou vodu. A teďka už jdu s klidem mixovat, normálně tyčákem, případně to můžete hodit do nějakého mixéru s nádobou. Tak, jakmile to mám rozmixovaný, tak si právě teď doladím tu hustotu, protože vidíte, že teďka to mám moc kašovitý. Takže teď se mně hodí vlastně ta odebraná voda. Opět pořád nedávám moc, ještě tam přijde vlastně ta šlehačka, takže je potřeba s tím počítat. Že sice šlehačka je jako hustá, ale přece jenom je to tekutina, která to ještě trošku naředí. Krásná barvička. Tak ještě trošku. V podstatě jsme tam skoro vrátili to množství, které jsme odebrali, ale takhle máte jistotu, že vám to nebude plavat. Tak, vrátím zpátky na sporák, už jenom povařím a přidám tu šlehačku. Vypínám a dávám tu šlehačku, zamíchám. Tak, teďka ochutnám a případně dosolím, dopepřím, myslím si, že maximálně sůl, pepř to asi chtít nebude. Myslím si, že ani sůl, myslím si, že jsou v pořádku. Takže mám hotovo,
Teďka už jenom orestovat krutonky a budeme servírovat. Tak jdeme na ty krutony. Já to napřed opíkám na sucho a pak přidávám trochu másla. Když se tam ten tuk dá hned, tak on se vsaje do těch rohlíků a to pak strašně nasáklí a není to tak dobrý. Jakmile mám ty krutony prostě už trošku vysušený nebo křupavý, tak si tam šoupnu kousek toho másla, že krutony na másle jsou prostě nejlepší. No a teď už prostě tak nenasají, protože už jsou vysušený a mají prostě kurku, takže už to není tolik sakovací. Tak, můžu si trošku másla ještě přidat. Tak a jsme hotoví a můžeme si to jít naservírovat. Tak, nahoru nasypat krutonky. Můj syn to nemá rád přímo v tom, takže mu to dávám zvlášť. A já vám přeju dobrou chuť.